Ale speedy ruce. Pravá čistá. Ježiši! Zbraň! No. Zbraň, Jakobe, no. Veď ta silí. Ježiš. Ty vole, no zvár legat, vole. Čau? Kod 12 jak píčus prostě, kod 12, já tam mám píči tohleto. Kámo, co tohle je zaklena do píči? Se Zentornem, jak vymrdám se, ty kokot. No nevím. Pohoďa. Kámo, když padne zelená, bude milionáři. Pojď zelená, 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 pojď, jede, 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 jede. Dobře. To je nic, ale můžeme jít. Taky. Normálně máš pistol? Mám. Normálně zastav a prostřel mu hlavu. Ne? No, prostřel, vole, to nikdo neví, že jsme tady. Ježíš, dobré, tak. In my eyes. Dobrý, džidíčko, džidíčko. Chčiju na to, vole. Tam jako, že projebeš extrémně. Pojď, já ti věřím, jo, teďka. A nebo vyhražel to, ne? WTF, co to bylo? Dohrát hrupa, nebo? Tam bude 10 jisto. What? Ona má dva, ona strašně projebe. Co to jde? Černá, no. Bože. No, však je to černá 8. Oh, dva. Tak to jí mrdá. Bro. Hm, tak ale jsem tě dneska viděl, vidíme se v nemocnici, debile. Hej kamo, on je fakt autista. To je v píči s ním. V té hře ženka, kámo, to není pravda, ty vole, já žiju život. Ty krám. Ani jsem se nedot, to byla tlaková vlna. Ty sám bohu. Já se myslím. Něco zmínil, ještě to pak probereme. A s tím teda, že nám někdo přepadává ofistry a krade jim uniformy a odznaky, pane komisaři. Uniformy a odznaky. No ale jako, říkám si, k čemu jsou uniformy, jako jeden má 2 metry a druhý 2 metry 10. K čemu jim to bude, ale tak jako. Ale tak doufám, že máme všechny auta. Auta máme. A odznaky máme teda zajedli. Místo, kde se ztrácí lidi, downtown. Místo, kde žijou jen sýkři, downtown. Místo, kde najdeš jen zlo, Jamestown Street, El Rancho.